Zas jeden ten tam! Zas ten tam je jeden ten! Hurá! Myslíme jenom na to, že chmel je naše zlato, jediné co nám svato, je chmel a jenom chmel. Kecáte! Proti vám, děláme to proti vám, Češe každý Čech. Myslíme jenom na chmel, tak se občané na chmel. Chmel to je naše zlato, chmel národa je tmel. Nekecáte! Kecáme, kecáme, to si cítit nedáme, jenomže občané taky makáme.